Felicia Fan. Pravděpodobně nejbláznivější škodovka, jakou kdy automobilka poslala do sériové výroby. Vyráběla se na konci 90. let a byla určena pro volný čas. Vychází z užitkové verze pickup, dostala však bodykit a menší úpravu zadní části kabiny, která se dá vyklopit na korbu a máte o dvě místa navíc a z auta je takový polokabriolet. Této verze Felicie se vyrobilo velmi málo kusů, něco kolem 4000, a s dnešním stářím okolo 25 let každého z nich se jedná o nejdražší a nejvzácnější verzi Felicie, jakou můžete potkat na silnicích. Já jsem obecně o toto auto měl zájem už dřív, protože mám rád bláznivé a nevšední věci, a tak jsem si řekl, že by bylo fajn udělat jeho vektorový obrázek jako takovou samolepku. Takže jsem si našel fotku, která je co nejvíce z boku, abych měl profil toho auta. Stejně tak jsem se zajímal o 3D grafiku a proto jsem si řekl, že by bylo fajn udělat si 3D model tohoto vozidla. Opět jsem si sehnal nějaké materiály, s trochou štěstí jsem našel plány na Felicii pickup, ze které tohle auto vychází, abych měl aspoň hlavní obrys vozidla a jeho rozměry. Hodně jsem si chtěl dát záležet na zrcátkách, k tomu se váže i takový příběh, kdy jsem prostě přišel k nějaké Felicii a začali jí zrcátko fotit z úplně ze všech stran. Radši jsem nekoukal kolem sebe, ale asi chápu, že se někdo mohl divně dívat. Projekt následně zůstal docela dlouhou dobu ležet ladem, ale to se změnilo s tímto semestrem, kdy jsem měl fajn příležitost se k projektu vrátit a kompletně celý ho dodělat. To se také povedlo a 3D model Felicie Fan je na světě.